Krásný, příjemný a dobrý večer, vítejte u televizních obrazovek. Dříve, než se budeme věnovat dnešnímu losování, mám pro vás důležité upozornění. Od úterý 6. března 2012 pro vás oblíbené euromiliony budeme losovat dvakrát v týdnu, a to vždy v úterý a v sobotu. Nyní se můžeme věnovat už losování dnešnímu s datem 2. března 2012. Losování proběhne jako vždy za přítomnosti státního dozoru a notáře. Pokud jste si vsadili, pak držím palce, ať to dobře dopadne. Z prvního osudí losujeme následujících 7 čísel z 35. Dvacet. 29, 21, 28, 11, 22 a číslo 10. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A je to číslo 2. Před námi je závěrečná rekapitulace. První osudí. 10, 11, 20, 21, 22, 28 a 29. Druhé osudí, číslo 2. Nyní si společně můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že Eurojackpot dnes nepadl. Nejvyšší výhra je ve čtvrtém pořadí, 97 941 koruna. A my se spolu rozloučíme pohledem na Eurojackpot. V úterý 6. března budeme hrát nejméně o 152 milionů 200 tisíc korun. A nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit.